Zkoušeli jsme s tátou, jak funguje v přírodě koloběh vody. Podařilo se nám udělat takovou průtrž, že jsme naplnili říční koryto a loďka sjela z hor až do jezera. Já s ní chtěl ještě projet plavební komoru, jenže... Co se stane, když otevřete vrata ve Zdymadle? Přijďte to zjistit do Techmania Science Center v Plzni. Techmania Science Center. Zábava pro celou rodinu na celý den.